Jsem tady Pádlo a vítám vás u dalšího, tentokrát čtvrtého dílu Tomb Raidera. Minule jsme skončili někde, jak jsme skopali toho rusáka a ustřelili jsme mu palici. Takže jsme získali jeho pistolku, ve které nemáme ani jeden náboj. A musíme se pravděpodobně dostat pryč z těch krásných hořících trosek. Je škoda, když hoří takovýhle krásný barák. Tak strašný se na to koukat. Ničení kulturních památek světového dědictví UNESCO. Když tohle asi nebude UNESCO, to je jedno. Polu. Zásobník, super, náboje, paráda. Musím sebrat ty náboje. Určitě mačky je pro sebrání náboje, už to vidím. A, ona to stihla, vážně to stihla. Nevěřím. Takže poprvé si jdem zastřílet, pořádně. Oh, netrefil jsem ho, ale taky ne. Sakra. Tyhle hři jsou zase dál mířit. Oh, dobrý, už je po něm. Ježíš, já vystřelím miliardu nábojů, než je zabiju. Kámo, pojď sem. Dobrý. R přebijeme. Ještě je živej. Žiješ? Večer, zásek do hlavy. BOOM HEADSHOT. Cool. Tady se bereme tady něco. Doufám, že jsou to náboje. Jo, je to munice, super. To jsem rád. Takže doufám, že jdu správně. Vypáčíme dveře. Tak a teď jsme v pasti. A nejsme, super cool. Jo, kopeme, dělej, Mario, kopej, nebo umřeš. Dobrý, neumřeli jsme, máme kliku, Lara je šikovná, umí kopat. Sebereme si náboje, ty se nám hoděj. A luk. Další náboje. Nevím, co jsme tu teďka právě sebrali. Tiché zabití. Zabij mě, přátelé, tiše pomocí luku. OK, kámo, zabiju ti tiše. Jseš mrtvej. Je mrtvej? Jo, je mrtvej. Ježíš, já jsem tak dobrý na jednu ránu s lukem. Čekno rozbíjeno, já vidět. Pardon. Nesmím urážit čeka, nebo se tady objeví a zabije mě. Skákej, Laro. Up. A do prdele. Nechci, aby mě viděli. Kámo, boom, headshot bude. Pác, zásah do hlavy. Ne. Tak tady už je asi jedno, jestli ho postřílím pistolej nebo kulkem. A jsi mrtvej. A další ze žebříku. Zásah do hlavy. Ty mě dneska ty headshoty nějak jdou. Čím to je? Mám plno nábojů. To se hodí. Takže z nich pobereme, co se to jen dá. Tak to máme, vyskočíme si na žebříček. Laro, dělej skáky, jdeme nahoru, jdem šplhat, Laro. Are you there? Yes. I can see smoke coming from the old ruins. Are you okay? Oh god, Roth, I'm in trouble. They're killing people. What? Who? Men. I don't know why. I had to kill some of them. I had no choice. Další jste to udělat nemohli. 150 metrů minimálně. It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth. Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lana. Tak se podíváme, co pak tam máme. Máme ještě nějaký součástky. Tady se určitě dá vyskočit. Já vůbec nečekuju čas. Snad to bude tak nějak dobrý, nevím, jak dlouho mi to bude nahrávat. Takže si teď sebereme nějaký. Už máme plno. Tohle je co? Kešky, super. Geocache. Budu podít GPS-ku a hledat skrytý poklady. A doufám, že ne. Nový tábořiště, super. A tady vidím nějakou jeskyni.
Já se tam jdeme podívat, třeba tam bude medvěd. Medvěd tady není. Spej součástky. Se vždycky hoděj. Days have passed since the plane dobrý, crash. Tohle nebudeme číst. Odejdeme. Tak máme něco v tábořišti, něco pěknýho. The thing about nightmares is sooner or later you wake up. But there's no waking up from this place. Nechci se přemístit do dalšího tábora, chci zůstat tam, kde jsem. No, don't think about it. Takže co si dáme? It won't help. Dáme si teďka něco z toho druhého. I don't know what's happened to the rest of the crew. I hope they're okay. They have to be. I don't know what the hell is going on here. All that matters is that Rothfein is waiting to get his home. Množství munice. A to máme zamčený. Tak co si dáme? Dáme si, že můžeme jíst víc munice, to se mi líbí. To zamčený. Chci se to naučit. Super. Máme větší kapsy. To se hodí. Takže teďka můžu pozbírat. Ty šípy, co jsem tady měl. Protože se mi tam vejdou, juhu! Koupil jsem si větší toulec, no toulen, najkecáme šípy. A nevidím tady žádný náboje do bouchačky, což je docela škoda. Takže jdeme dál. Nebudem se tady poflakovat. Tak už jsem to nějak ze začátku trošku asi přehnal s těma headshotama. Teďka už je vůbec nedává. 18 šípů ještě. Sakra. Ještě jsem si dal ty větší kapacity, protože jsem jich vystřílil už celkem docela hodně. Možná tady ještě budou někde nějaký se válej. Ne, tak se neválej. Zase mě přestala jít myš, musím si vzít zase druhou myš, která má menší citlivost. A tudíž se mě s ní hůř hraje. Takže to teďka budu asi ještě víc lamit, než jsem to lamil do teďka. Ale co, už to nevadí. Člověk si musí zvyknout i na horší věci. Hele, rozkákej. Juhu. Šípy, ty se nám hoděj. Sestříš lůžer Lucernu. Pozor. Takže Lucerna, tady je Lucerna. Střelí. Pyromanie. Jsem pyroman, já jsem od malička býval pyroman. Jedna z pěti Lucern zničeno. Uděláme speciální díl jenom na Lucernu, které si bude čas. Tiché zabití, takže kámo, jdu tě tiše zabít. Ečko, který je Ečko, mačka, dobrý, OK, je mrtvej. Headshot, ten se pojet. Zatím mě nikdo neviděl. To je dobře. Kámo, chci ti sebrat to, co máš u sebe, součástky 13, to jich moc není teda. Boom, headshot. Nebo ne headshot. To je jedno. Sakra. Pác. Boom, headshot. Tak ne. Někdo po mě hodil molotov. Hodili po mě molotov, sakra. Takže teď jsem asi mrtvej. Zásah do hlavy, super, ale spadl jsem dolů.
Oh, takže nic. Bohužel, to se mi nepovedlo. Ah, dobrý, nemusím to dělat celý znovu. Vítej se, Laro, dělej. Ah, Lano, skákej, Laro. Tak jsme se poprvé projeli na laně. Se dívím, že tady Lara nemá takový ten bič, který je používala v Anniversary a v Legendoj. I can do this. Běž, dělej. Jo, to musím jít já, aha. Tak nic. Takže Lara jen tak nedělá něco sama. Dělej, šplhej, Laro. Jsou jenom kameny, wow. Nic neudělá, to je v pohodě. Jsou jenom kameny. Jenom ti to urve hlavu, to je v pohodě. Nic se ti nestane. Ježíš, to je taky zase 150 kilometrová vejška. Už jsem tam. Já se nemůžu podívat nahoru, kolik ti chybí, ale už nic, takže fajn. Kdo tady střílí? Tam se měl lak. Sakra. Hoci, já si chci jaký zastřílej. To je ten makijáž, nebo jak se jmenoval? Jo, je to on. Kámo, kde máš nohu? Tak morbidní scény tady v tom. Ježíš, já mám prostřelenou takovou díru v ruce, se dívím, že ještě neupadla ta ruka. Nothing. Kolik máme času? Wait, okay. What are you doing? The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island. You need bandages, morphine, antiseptic. And also in the pack. Yes. Shit. Exactly. Come on. Tak jdem se podpírat jako dva největší dí. Jak se jim říká. Ten, co opravdu je takový jako, nechci říct postižený, ale prostě zraněný. Jako dva kriplové, přesně tak. To jsem chtěl říct. Ježíš, kámo, tu bych chybí kus nohy. Nůž, vem si jeho nůž, já chci jeho nůž. Laro, ber nůž a zdrhej. Jeho budu muset určitě tahat já. Mačkáním E, taháš Matyáše. Ob vás, první pomoc. Lara, nevíš, jak se to dělá? Vlci. Takže si jdem střílet. Naštěstí už máme to. Máme bouchačku. Takže můžeme střelit přímo do hlavy. Oho, taková obrovská stopa lokální. Oh God, what am I doing? Zabiješ je? Co bys si jinýho dělal? The pack's up there somewhere. Nejdi, Rafa. Nevím, co to je torna, ale jdem to hledat. Ale mrtvej vlk. Takže nekončíme, máme ještě čas. Takže se jdem podívat kudy odsaď, máme jít někam tam nahoru. Tam jak to svítí. Takže asi někudy tudy. Pravděpodobně. Jo, tak ne. Tak jsme vyskočili jenom jednou. Sofu jsme zapálili, už ne. A skákej, Laro! Myslíte, je tam vyskočíme? Zkusíme to, Laro, ty jsi borka, vyskočíš tam. Oh, fakt tam vyskočila, fakt se tam dá dostat, takže jdeme na střechu. Tamhle, věci zajímavý. Ne, tady! Cool. Oh, ne, Laro, říkám ti, skočíš. Říkám ti, skákej, Laro. These ruins. Kamakura period. Takže teďka někam. Tam máme jí. Was all this part of Yamatai? Tak, kdyby se dostat nedá. Tak se dá nějaký součástečky, které jsme tady našli. A
Jdem si skočit, ale doufám, že nebudu muset skákat po té lidi. Co je tam? Ne? Se tam jde radši po schodech. Nebudu to tady proskoumat, určitě se tady najde milion zajímavých věcí, kterých ta hra po nás chce. Ale mě se tady do toho gameplaye nechce moc rozpitvávat, protože by nás to... Ah, super. Tady by nás to asi zdržovalo. Takže sebereme jenom to nejmůžnější, co máme po cestě. Jdeme dál. Oh, tady na to se určitě zachytíme. Cool. Ti povedlo, Laro. Teďka vedeme to přímo tam na to letadlo. To je jasný, tady ta hra má dělaný přesně takový stezky, který jednou je, jak prostě tam dojdete, tak to prostě přesně vidíte, kam máte jít, že to je prostě úplně přesně udělaný. Bumbác, co nám to tady rozbilo, nic. To je prostě přesně udělaný na to, že potom budete skákat, to je, jestli tam někdo dá projít. Přesně jako tady, tady se určitě nikdo nedá vyšplhat. Prostě musíme jít jedině tudy. Ne, Laro, nepadej mě. Já tam nechci skákat znovu. Akorát, ono je to asi docela kluský. Nepadej. Ježiš, mu to je nějaký vratký. Skákej, Laro, drž se. Tak, jsme tady. A tady se dá spustit dolů. Akorát mě se dolů nechce. Dobře, máme jít tam někam. Tam se určitě máme někam dostat. Určitě tady bude něco zajímavého. Třeba tady ty kresby. A nebo tady byla oheň. No to je jedno, prostě tady nebudu zkoumávat, svítí mi to tady. Takže jdeme sem. Teda Torna. Docela by mě zajímalo, co je Torna. Doufám, že to zjistíme. Jdem dobře? Oh! Měla s topem hodit, Laro. Abych cípnul. Podpálila bys ho. Jdem dobře? Jdem dobře? Tak to je Torna? Ani neukážu, co to ta Torna je, to je strašné. Tohle s vysílačkou, vysílačka je ta Torna, jo? Nikdy jsem neslyšel nikoho říkat vysílačce Torna. Ach, ty český překlady. Look! Perem se, mačkám dobrý plálesy. Já normálně si kolikrát přemáčku, že mačkám prostě něco jiného. Než vám. Takže tak nakonec zjistím, že místo Ečka mačkám třeba Dčko. Ah, dobrý. Tady si musíme dát pozor, jestli po nás nevyskočí ještě jeden náhodou tady za rohem někde. Uvidíme ho kolečkem, neuvidíme, cool. Takže teďka se svezu tady potom. Doufám, že se na to bude dát nějakým způsobem naskočit. Skákej, Laro, chytej se, ne, nebo napadá. Doufám, že se nebudu muset prát s tím vlkem. Znova. A je dobrý. Tak ne, tak se na to skočit nedá. Bohužel. Takže to dáme. Skutujeme vlastně tu, když jsme přišli. Na letadílko. Zkusím to vzít po křídle tentokrát. Ne, ne! Ach, dobrý, žiju. Tady je ten vodopád, zabije mě to? Ne, zabije mě to, a předmět? Jaký předmět? Co jsme našli? Keška! Super, vodopády, my jsme taky pod vodopádem našli kešky. My jsme hledali toho nějakýho jelena, nebo co jsme tam zabíjeli v lese. Tak doufám, že se mám vrátit sem. Už je mrtvý. Laro nestihla se. Nebo jo? Tak je. Jo, jak se k němu mohla, jak to vypadalo, jakože už prostě tak nic. A
Ale ty ho zachráníš, jsi Borkalaro, věříme ti, všichni ti držíme pěsti. Nice job, potles. Povedlo se ti ho zachránit. Ale ta noha nevypadá moc krásně. Nechtěl bych mít takhle skrovovenou nohu. Myslím, že by to nebylo moc příjemné. It's not bad. Not bad. How does a young lady like you learn to do a thing like that? Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle. Hey, you got it. Nice work. So I assume the plan is to take that up to the radio tower. That should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction. Takže teďka budeme muset určitě jít k vysílači, úplně to vidím. Nora, we need to send out that SOS. Musíme. I'm not climbing anytime soon. Yeah, I was afraid you were going to say that. You can do it, Nora. After all, you're a Croft. Jseš Croft, jseš prostě Lara Croft. Ty prostě zvládneš všecko. Lara Croft, tak to zvládneš. Něco jak Chuck Norris v sukních. Něco takového je Lara Croft. Hezky udělaný efekt mávání vlasů. Tady se dají zapnout ještě nějaký speciální efekty vlasů. Já jsem to zapínal, akorát grafika mě pak jede na nějakých 10 fps, takže si to nedá hrát. A ty vlasy jsou fakt pěkný, jo. Dělám všechno na maximum, kromě těch vlasů, protože jinak bych to nemohl hrát. Tak, máme špičák. Špání zcepíme. No, ale to, na to se podíváme asi až příště, protože už teď děl teďka opravdu bude dlouhej. Takže děkuji, že jste se podívali na tohleto videjko. Se vám líbilo, dejte lajčík, se vám nelíbilo, dejte dislajčík, ale pište komentář, nepište k tomu komentáře. Samozřejmě to sdílejte, jestli se vám to líbilo, pošlete to celému světu, ať to každý vidí. Takže se s vám... Musím mluvit pomalejc, calm down. Takže se s vám loučím.